Tak já vás tady vítám, dobrý den všem, nebo skoro už dobrý večer. Vítám vás na trošku slavnostnějším otevření našeho nového chodníku mezi Řečany a Labětinem. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se na něm podíleli, zejména pak panu Žákovi, který pro nás udělal projektovou dokumentaci. Velké díky a dohlížel celou stavbu. Děkujeme technickému dozoru, děkujeme firmě Mstav, která celý chodník vybudovala. Děkujeme zastupitelům, kteří chodník schválili. A děkujeme obecní pokladně, že se tam našly peníze právě na ten chodník. Já bych chtěla, aby vám sloužil bezpečnosti, aby se vám po něm dobře chodilo, aby tady nevznikaly žádné kolize, aby dětičky byly v bezpečí a aby vás chránil. Jako sami jste se mohli přesvědčit o důležitosti této stavby, ještě než se chodník vůbec dokončil, tak už se po něm chodilo, že jo. Takže a ještě bych v tom viděl trošičku malinko symbolický význam cesty mezi Řečanama a obcí Labětín. Já chci jen říct, že někteří lidé z Labětína by si měli uvědomit, že existují i Řečany a že, aby se na ně nedívali skrz prsty. To asi vše ode mě. Takže tohle je pomyslné spojení našich vesnic, Řečan a Labětina. Jsme všichni jedna obec a všichni, pokud budete mít jakýkoliv problém nebo budete chtít cokoliv s čímkoliv pomoct a bude to v našich silách, neváhejte se na nás obrátit, jak řečanští, tak labětinští. Jsme tu jenom pro vás. A děkujeme vám. Takže ať se vám jde dobře, my vám k tomu zahrajeme a uvítáme vás v parku.